Ještě mu tam dej to auto. Šarlotko, ne, nesmíš dotáhl. Ještě tam, ještě hoď tím autem. Podej mu ho ještě. Ne, králoch. Jdu králoši. Počkej, dej mu. Dej mu auto, ať s ním hodí. Já mu dám. Počkej, já natáčím králíka, jak hází autem. Kousne tě. Zbrojný auto. Auto máš na sobě.